Dobré jídlo a kuchařská show, to jsou osvědčená lákadla Gastrofestu. Tahle výstava se bude konat v Českých Budějovicích už po 23. Pro návštěvníky akce bude od 21. do 23. listopadu pracovat 240 kuchařů, číšníků, barmanů a cukrářů. Někteří z nich budou ještě navíc soutěžit. Letos to bude Czech Culinary Cup, který vlastně bude probíhat Pavlovnu T1. Vrátil se k nám carving, takže vrátil se pan Luděk Procházka s jeho úžasnou soutěží. Liniový šampionát je zase opět zpátky. Máme nový pódium, máme nový kucharský pódium, který se bude věnovat vlastně školnímu a závodnímu stravování, kde kuchaři, kde par excellence kuchaři by měli předvádět prostě těm děvčatům, co by se ještě mohlo vařit ve školních jídelnách. Gurmáni najdou Gastrofest na českobudějovickém výstavišti a jako pokaždé budou moci ochutnávat dobroty ze všech koutů světa. Tentokrát se představí i raw výrobky nebo vegetariánské vaření. Ve stejném termínu přichází poprvé s novou výstavou také samotné výstaviště. Stále jsme přemýšleli o nějaké samostatné výstavě, která bude zaměřena na potraviny, protože zeměživitelka není spjatá jenom s tím zemědělstvím, ale také s potravinářstvím a někdy nám to téma těch menších potravinářů zaniká v tak obrovské výstavě. A tím druhým důvodem je, že přes 20 let tradice Gastrofestu je nutno podporovat a my právě tyhle koncepční výstavy chceme tady udržet, podporovat a tím pádem jsme do toho vstoupili. Nultý ročník akce Gastroprodukt nabídne přednášku o čepování piva s prezentací, konferenci o školním stravování i představení potravin oceněných národními značkami kvality. Zámeček v Boršově nad Vltavou opět hlídá svatý Leopold. Slavnostní odhalení nové sochy si zástupci obce symbolicky naplánovali na státní svátek 17. listopadu, kdy zároveň uctili památku místních hrdinů první a druhé světové války. Svatý Leopold, to torzo té sochy, tady stálo ještě v roce 1989. Pak samozřejmě přišla doba, kdy takovéhle věci se nechávaly docela dobře prodat a svatý Leopold zmiznul. Policie ho našla, a všem nevědělo se, odkud je a kdo ho šlohnul, že jo, takhle se ocitnul nakonec v tom borovanském lapidáriu. No a když mi volali začátkem tohoto roku, co vlastně s Leopoldem, tak vlastně došlo k tomu, proč Leopolda zase sem zpátky nevrátit a vracím ho v moderní, skutečně v supermoderní podobě. V souvislosti se dnem boje za svobodu a demokracii starosta Boršova poukázal kromě jiného i na důležitou roli, kterou Rakousko v historii naší země sehrálo, a to nejen v období socialismu. Leopold je zajímavý tím, že to je vlastně to, co je pro nás svatý Václav, tak pro Rakousko je zemský patron svatý Leopold. A ten Leopold je zajímavý především tím, že v té době, kdy žil a vládnul, tak to byla šíleně neklidná doba. Válčilo se o investituru, byl to první vpád vlastně křižáků do svaté země. V Čechách se střídal jeden přemyslovský kníže za druhým, byla to doba strašlivě neklidná. A jemu se podařilo udržet 40 let v Rakousku mír. Na rozdíl od původní barokní sochy je nový Leopold vyrobený z keramiky a má na sobě celou řadu různých symbolů. Vzhledem k tomu, že tady je spousta, dá se říct, tvarových záležitostí a zajímavostí, jo, tak jsem to nechtěl udělat ještě jakoby složitější, takže militantně jsem ho udělal v podstatě jednoduše. Prostě ostře, meč, prostě zaražený do té ostrosti toho těla, že jo. Krabice jako helma, že jo, v podstatě v tom oko a tak dále. Jo, to jsou v podstatě symboly tady tohohle panovníka. Někteří obyvatelé obce původní sochu ještě pamatují a proto mohou srovnávat. Tak tam to byla klasická socha, že jo, ale to je v moderním pojetí, takže je to zajímavý. No. Myslíte, že to je důležitý třeba takhle pro Boršov, takhle si připomínat tu historii? No to určitě, to je vždycky důležitý všude, všechno připomínat, ale žít dál jako dopředu.